Takže co? Zkusíme na sty. A zkusím to ze spoda na Ačko, no. Když se zaostravám na chvilku a než vyjedu, abych jim podpořit, tak to bude chvilku trvat. Ne? Jo. Dobrá. Asi dokonce dobře otočený, jak to dělat. On tady počká teda. Záleží na to, že když to Ačko je lákavý, vole, to je přímo přede mnou. No, tak myslíš tam nějaké ty potom. Ale ještě chviličku vydrž a já se to uvidím za chvilku, ale budeš první na ráně, no. No, budu, no. Ale zatím mi to nic nezaměřuje. Už mi to něco zaměřilo, teď. Ale nevidím co, ty vole. Tam nevidím ještě, než počkej, já se tady zakotvím za ostrov. Hoď si kouř, sice nic neuvidím, ale... Já nemám na tyhle věci kouř. No, ze zadu, pozor. Ty vole, tady je. A ah, jsem mrtvej. Vypnul mě experimentář, ale bot je obsazený. To je důležitý činitel. Takže teď to zkusíme ze zhora na Bčko s LCSkem. Çok
Katalína jde na mě. Tak, teď tě vymlaskli, ale mám 8 kousků a 2 kapy, dobře, takže co dáme, SC-497, poslední, co mi zbývá, jdu ze spoda teda. No zatím ostrovím před tím mluvil loď. Já vím. Já na ní tykon střílel. Ty vole, oni jsou zase na Bčku, do prdele. Mrtvej. Vidím. Už toho moc nemají. Poslední. Tak dobře se zaváčí. No. Tady jo, no. No jo. Já ji taky obsadím, já se tam dojedu. Já taky se tam dojedu. Jo, třeba bodíky ještě. Když nezabijou, tak počkej chvilku. Ty tam jedeš se švére. Jedu 18. Já jedu 34. Na výzkum. Jasný. Tak já couvám. Nemusíš couvat, zpomalil trošičku. Já jsem zpomalil. Jedna třetina zpět a mám 17 kiláků. Teď mám třetinu napřed. Teď je mám, jo. A za mnou, kurva něco. Ne, před tebou. Ty vole, tady jsem zrušil nějaký molo teďkon zrovna. Co se tě nevím, ne? Kurva. A je ráci, podle mě. Ne? Aha, on už zabil, ty vole. Kurně a šupa. Objev se ještě na roce, 3 smrti máš, na tabu určitě budeš mít. Nemá. Takže nepřátelé přištějí všechny stroje. Nekecej. Sleduj. 3, 2, 1. Teď. Jo. Nice, výborně. Tak já si ještě kepnu, jo, prosím tě. Ne, už si nekepnu. Sorry. Tak to bylo hodně dobrý. Umístění v týmu první. A dostal jsem nějaký balíček. Ty vole, tak tolik metálů jsem ještě neměla. Proč to nespadlo na těch 150 000? 30% sleva na
30% slova na XP 50, ty vole. A vedle je 150 tisíc kreditů, do prdele. Já se na to vyseru, ne. Tak mám 8 kousků. 5 asistů i v obsazené oblasti. Ty krávo. Dvojitý úder, trojitý úder, mstitel, znova dvojitý úder, zachránce lodi, nejlepší skupina, teror oceánu. Dobře, no.